Brno, metropole Jižní Moravy, druhé největší město České republiky, je nejen veletržní a obchodní perlou uprostřed Evropy, ale také významným centrem vědy, kultury a školství. V roce 1928, 10 let po vzniku československého státu, se v Brně uskutečnila jubilejní výstava dokládající významný rozmach, který zaznamenal mladý stát za první desetiletí své existence. Výstava byla věnována nejen průmyslu a zemědělství, ale zejména soudobé kultuře a vzdělávání. A právě v této oblasti se hrály podstatnou roli vysoké školy, mezi nimi i nově založená Masarykova univerzita v Brně. Pro její studenty byla významným zdrojem poznatků Moravská zemská knihovna. S jejíž historií a budoucností vás v tomto pořadu seznámíme. K Moravské zemské knihovně jsou dnes připojeny ještě dvě původně samostatné instituce, Technická knihovna a Pedagogická knihovna. Zajímavým dokladem historie knihovny jsou razítka označující vlastnictví knih. První z razítek dokládá skutečnost, že počátky vědecké knihovny v Brně jsou spojeny s působením hospodářské společnosti Pro Moravu. Jejím čelným představitelem byl na počátku 19. století starohrabě Hugo František Salm, který knihovnu podpořil darem celé řady duplikátů ze své knihovny na zámku v Rájci. V roce 1818 stála hospodářská společnost u vzniku muzea, pojmenovaného po tehdejším panovníkovi Františku I. Součástí muzea sídlícího v prostorách biskupského dvora byla i knihovna, což opět dokládá razítko, tentokrát v jedné z velkého množství knih, které muzeu věnoval přítel českého jazyka a literatury Bedřich Silva Taruka. Ukázka z rozsáhlé D'Alembert Diderotovy francouzské encyklopedie svědčí o hodnotě těchto knižních darů. Dary, mezi něž patří i celá knihovna Antonína Ecmana, rytíře z Ronova, byly v této době prakticky jedinou cestou rozšiřování knihovních fondů. Situace se začala měnit v 80. letech 19. století, kdy zemský sněm přijal návrh Christiana Delvéra a uvolnil pro potřeby muzea první subvenci. Současně si však vymínil, aby byla knihovna zpřístupněna veřejnosti, což se stalo v roce 1883. Vliv zemského sněmu na knihovnu vyvrcholil v roce 1900, kdy bylo Františkovo muzeum převzato do vlastnictví země a knihovna se osamostatnila pod názvem Zemská knihovna Moravská. O 7 let později se nová instituce z prostor biskupského dvora přestěhovala do právě dokončeného zemského domu. Stalo se tak v době, kdy v čele knihovny stál Wilhelm Schramm. Za jeho působení se knihovna stala uznávanou moravskou kulturní a vědeckou institucí. První světová válka a vznik Československa výrazně změnily postavení Moravské knihovny zemské. Nově vznikla univerzita s 5 fakultami se jen těžko mohla obejít bez dobře vybavené knihovny. Bylo rozhodnuto, že jejím základem se stane právě dosavadní zemská knihovna. Ta se po několika letých jednáních v roce 1923 stala státní institucí. Všeobecná univerzitní knihovna byla v roce 1958 sloučena se dvěma specializovanými. Technickou knihovnou, která vznikla v roce 1899 jako součást Českého vysokého učení technického, a s knihovnou pedagogickou. Ta byla založena v roce 1921 z podnětu České obce učitelské, v roce 1951 byla zestátněna a dnes slouží zejména pro učitele základních a středních škol. Moravská zemská knihovna je v současnosti druhou největší knihovnou České republiky s knihovním fondem téměř 4 miliony jednotek, 500 000 výpůjček ročně, s denní návštěvností 500 osob a se 180 zaměstnanci. Všechna pracoviště knihovny se nacházejí v pronajatých prostorách. Počet 220 míst ve studovnách je pro 30 000 čtenářů zcela nedostatečný. Téměř třetina fondů, do kterých každý rok přibývá na 800 běžných metrů nových jednotek,
se nachází v mimobrněnských depozitářích. Této situaci představitelé knihovny, města a brněnských vysokých škol vydali v roce 1994 společné prohlášení, ve kterém žádali příslušná ministerstva a parlament o vytvoření podmínek k vybudování nové vědecké knihovny pro Brno. Pod důsledným tlakem brněnského magistrátu byla výstavba knihovny zařazena do investičního plánu ministerstva kultury. Po vyhodnocení architektonické studie a zpracování projektu byly na rok 1998 uvolněny prostředky na zahájení vlastní stavby. Položení základního kamene se pak uskutečnilo 16. října téhož roku za účasti představitelů knihovny, města, dodavatelů a ministerstva kultury. Výstavba knihovny, to je událost, která nebývá ne každým rokem, ale myslím, ne každým desetiletím dokonce. Dalo by se říct, že od roku 1928 v naší republice nebyla výstavba nové knihovny. Slyšeli jste, že loni začínali v Liberci a letos my zatím s největší knihovnou v Brně. Měla by to být knihovna, která odpovídá potřebám společnosti, o které se dnes říká informační společnost, ve které žijeme. To zahájení stavby musíte chápat také jako předěl a deklaraci zájmu státu v kulturní politice směrem ke knihovnám. Ačkoliv se o to, jak si naše vláda nezasloužila, nynější vláda, ale peníze, které byly potřeba dát z rozpočtu na tuto knihovnu, neváhala dát, takže v příštím roce dostane město Brno na tuto knihovnu ze státního rozpočtu z mého rezortu 150 milionů a pak je to na další dva roky také už zajištěné a pokud budeme vládnout, tak samozřejmě tuto stavbu dokončíme. Já myslím, že velice významný je dnešní den pro celou stavbu, kdy se zde sešli všichni pachatelé, jak jsem již říkal, na místě Čínu, kteří se o tuto stavbu zasloužili, že vůbec se začala, zahájila, že se sehnali i v těchto těžkých dobách finanční prostředky a my vlastně chceme tímto dnem dát celou stavbu pod takovou veřejnou kontrolu, kdy ji může celá veřejnost sledovat a taktéž i naše vládní špičky a špičky magistrátu, aby se ve stavbě pokračovalo a nebyly takové balíčky po zastavování staveb, jak jsme zažili v minulosti, kdy to škodí jak stavbám, tak se zbytečně mrhá prostředkami při pozdržování toku finančních prostředků a tím zpožďování staveb a dalším nárůstu zdrojů. Pane řediteli, ta stavba má být dokončena na počátku roku 2001. Zaujímá to nějaké místo ve vašich plánech, tento termín? No, je to v polovině roku 2001. My bychom chtěli ji trošičku zkrátit, aby se kolaudovala do květnu roku 2001, tak právě, aby jsme ji mohli přihlásit jako stavbu roku 2001, aby byly splněny všechny podmínky k tomu. Je to historický předěl v chápání smyslu knihovem a já jsem rád, že k tomuto předělu došlo a že tato změna myšlení jde napříč politickými stranami. Víte, kniha, ta ve své podstatě by neměla sloužit politice, pokud to není špatná kniha. Pro výstavbu nové vědecké knihovny byla vybrána parcela na Kounicově ulici v těsném sousedství právnické fakulty, vojenské akademie a magistrátu. Na stejném místě měla knihovna vyrůst již ve 30. letech. Tehdejší záměr postavit novou budovu podle návrhu Bohuslava Fuchse, vzešlého z architektonické soutěže, však překazila hospodářská krize. Nová knihovna je koncipována tak, aby vyhověla všem požadavkům na moderní knihovnické zařízení. Rozsáhlé sklady knih, které budou s výjimkou třetího suterénu umístěny ve všech 11 podlažích budovy, poskytnou vhodné a dostatečné prostory pro uložení knihovních fondů. Méně požadované fondy však i nadále zůstanou umístěny v mimobrněnských depozitářích. Stěhování do nových prostor však bude využito k optimalizaci fondů podle míry využívání.
Pro návštěvníky budou určeny 3 prostorné studovny, rozlišené podle skladby příručních knihoven, a to na společenskou, biologickou a technickou. Kromě toho budou k dispozici další specializované studovny pro staré tisky, noviny, firemní a obchodní informace. Důležitá bude rovněž studovna databází a multimediálních informací. V přízemí bude umístěno nejnavštěvovanější pracoviště knihovny – půjčovna. Hledané knihy naleznou návštěvníci v klasických nebo elektronických katalozích. Požadované tituly pak najdou připraveny v úseku výdeje knih. V začátku roku 1999 byly vybudovány základy a vyrůstala první podzemní patra nové budovy. Pokud se dodavateli podaří dodržet plánovaný termín dokončení, dočká se Brno moderní vědecké knihovny už v prvních měsících příštího století.